Pivoman. Kdo? Už a už to. Přiletěl můj hlavní klient. Už jsem to tam sdílel. Pivoman. Hasí žízeň v každé vesnici. Můžeš to... Hasí žízeň u tebe. Nejenom u tebe. I u všech tvých příbuzných. Včetně prarodičů. Ne, to... Z toho si nebudeme dělat srandu. No my ne, ale pivmen, jo. Samozřejmě my ne. My ne. Vidíte to? A už to nepoznají. Hrál ho. Byl v roli? Ani nebyl. Já nejsem v roli. Já byl v roli jednou. Tady není v roli a už půlka toho, co jsme dovezli, je vypitá. To je dvoulitrovka. Litra a půl. Kdo má žížu? Ne, tohle je dvoulitrovka. Friedland, hele, to není. Budeš... Víš, že jí hajzit je z Friedlandu a má tam rodiče. A on neví, kdo to je. On neví, kdo je Honza, no. No, pivo nedones. Bez pivo, no, přesně jsem to chtěl říct. On pivo nedones, no, takže nasrát na Honzíka. Hele, a budeš takhle fanit zítra na tom Liberci versus Jablonci? No, jenom v fanzóně, pak musím na svatbu se vrátit. To je pravda, to je zodpovědný. Samozřejmě, každý vidí, jak jsem zodpovědnej. Včera tady utírám, sorry, musí to táhnout teďko. Jo. Já to utáhnu na bednách klině. Utři vodu. Mechar si byl zahulý, ne. Ne, žádný bedny. Pivoman nemá rád gamble. Já jsem šel na mobil pivoman a čekal jsem. Pivoman má rád jenom vítězství 12 stupňové. Pivoman. To je pík? Opravdu, zarepuj. Freestyle. To není žádný freestyle, to je prostě hláška. Pivoman. A víš, že se můžeš chovat jako normálně? I když jsi pivman. Jo, já právě... A nemusíš nadávat jako na to, že někdo umře. Nemusíš jako říkat, že někdo umře. Na žízeň. Obzvlášť po záplavách. Po záplavách. Jako víš, že to nemusíš dělat. Já to nebudu říkat. Fakt? Já právě... Fakt? Jsem se chtěl osvobodit od vás, trapáků. Pivoman zahrál roli loni. Před loni. A už by to bylo trapný hrát tu roli zase. To jsi tak pivoman... Nemůžu. Pamatuješ si ten song vůbec? Já si myslím, jaký že bychom, song? No te, já si myslím, že bychom ti to mělo pustit, jestli to existuje jako na YouTube, ale... Existuje na YouTube... Radovanův song z minulého roku? Před minulýho, už jsme si domluvili. Před minulýho, dva roky zpátky, počkej, já nevím, jak to najít. Víš co, ale já prostě zahrál pivomena. Vy teďka se mě snažíte jako napovědobit, ale to není vůbec to není Radovan cool. Song. To není cool, kámo, čete, to není cool, on že jo? On si jediný, kdo tady funguje, je pivoman, který si, prostě přilítá. On si nepamatuje song, jestli jde nějak mu pustit ten song z podívám se. No. Če, má někdo záznam pivmena? Je to Agraelus, tady to je, uka? To nevím. Radovan to už vážně přehnal, to je ono. Ty jak to může být v popisku, kamo, že přehnal? Podívej se ještě ty brejle. Co? Počkej, kdo to je? A teď čeho pohodě, asi. Když to nebudeš říkat o Ukrajině hlavně. V Ukrajině, dezinformace. Neříkej mi, že... To je extrém, to je fakt. Kámo, já jsem nemohl být tak nalitej, ty vole. Ty jsi měl strašně... Kde je ta část, kde si vytrolil tak to? Tak dál, nech to. A proč tady nejseš ty na tom záznamu, Melicha? Já hlavně, nebo něco takovýho a konec. Schovává v rohu. Stroje spolu začne spíchat. Tady jsem v rohu. Mám dojem, že je to, to geniální, nejgeniálnější album Halucinace ze třetího patra. Ano. Teďka už mám, teďka kámo, už mám jít na krysy, ty vole. To jsme ani nemohli pustit. Já říkám, pustíme nějakou songu, no, je to kresi. Já to chci, já chci slyšet ten song. Bylo hnedka na začátku. Já chci slyšet ten song. Tady to bylo. Tak. Já jsem byl tak vtipný, teďka už nejsem, kámo. No, jeez, pozvátaj, teď, Lukáš. Počkej. Kdo řekl pivo? Tohle nebylo bez scénáři ani. Plzeň má nevím, co napíšený, čeká. Ty vole. Já to sám, já nemůžem to pouštět. Počkej, já to chci slyšet, jaký jsi smrt. Jak mám teďka házet vtipky, když... Ticho! Sebe, jak jsem byl vtipný a teďka se s tím, já že už nejsem. Já jsem přinesl všechno pivo světa. Počkat, i Argus, tak to jdi do prdele. Argus nejlepší. David 21. století. Nealkoholické pivo na světě jsem přinesl takový. Počkej, píšou, vypadá jako Kazma.
ale Sima pak jo trošku. To je napsal celý Kazma, ale vtipný. Dělej, řekni nějaký motivační citát. Rádio ne, teďko. Někdo by ti ten Melichara neví, jaký citát bude. Co to děláš zase? Tamhle nahoru, na to okno. Tak jsem ukázal. Pryč co? Proto jsem mírnil ty vole ten chat, protože pojď, jestli co mu dělá. To je šílený. Dej mi panáčka. Panáčka pivo. Pivo jmenuji. Ty vole, ale já nemám panáky pivo. Já vím. Já se teď... Nemůžem se na tohle koukat. Můžem. Protože... Můžem, mě to baví docela, mě to baví. Nemůžem se koukat na tohle. Dobré porovnání, jak jsme se posunuli. My jsme se s Vojtou posunuli, zatímco ty jsi... Já jsem klesl totálně dolů. Vidíte to, četová? Já byl mega totálně extra vtipnej a teďka jako tady sedím, leju. No. Uvědomuješ si, jak my jsme se posunuli, si, protože jsme si přiznali svoje chyby a on jedinej, on to bere jako kritiku. No. Jak vaše chyby, ty vole? Podívej se na nás, oproti tomu, jaký jsme Melichar byli. Melichar prostě, tak ten už má konečně pokoru a ty jedinej, ty si ještě řekneš, ty vole, podívej se, jak jsem byl frajer. Jak já jsem byl frajer, ty vole. Melichar akorát ztratil zuby, kamaráde, ty nemám od roku 2018. No? Od Far Cry 5. Je jak to vyšla? Šílený, no. Je Far Cry, podívejte se na můj Let's Play Far Cry 5, epizoda 6. Dobrá, nemusíte být u toho Majku, když jsme ho kurva ladili, aby ty vole byl kus od vás vykupil. On už se žral ten Majk, už je to... Už je to je. A proč je to tady oslin tady, to mám zase jako utří? Asi jo, já nevím, co se teď... No. Fuj. Fuj! To je frýzovou trik. Vy jste skupili. To se rozdrne stejně na závěr. To je normálně. Pokles osobnosti, co já tady vidím. No to já vidím, no. Počkej. Já jdu dosadu. To jsou bolesti. To jsou normálně bolesti. To je fakt fyzická bolest, co já teďka cítím. Teď máš pivo. Proč? Co ještě potřebuješ? Já právě nepotřebuji nic víc než pivo, ty vole. A tady to je, tohle je ono. Tady ho to triggernulo. Akum! Zmrdi! Co to je za přepnutí, ty vole? No tady je, že co to je za přepnutí? No tady je, že se prodal. Já, protože tak přepo. Lidi na Frýdansku nemají vodu, protože klesá spodní voda. Tak. Tak tvoje babička. Tady to je. Ticho. Melichare, Radované, teď drž hubu a poslouchej se. Poslouchám. Ty se striggernul, že se prodala podvodní voda a teď to přijde. No tak to mě poser. No že lidi na Frýdansku nemají vodu, protože klesá spodní voda. Počká, tam je moje babička. Tak tvoje babička umře, protože nebude mít dost vody. Já jsem jedu za měsíc. Tak možná pojedeš na pohřeb. Ale jaký gigl. Proč to byl šmí? Gigl z toho chytnul. Proč to chytnul největší výtlem? Ty král. On úplně, nehledejte to, tam jsem byl hroznej a pak, ty vole, tak to ne. No ale počkej, ono to pokračuje. Ono to já, je... kámo. Co to je, on udělá ten song ještě, ještě přijde a řadu song. Já mám občas stavy a nejsou úplně jako dobrý. Tak to jako jsme... O tobě film Rozpolcený od Night Ash a Malana, ty vole. To není Radovan, to je Patricia. To je Beerman. Ale pšt. Ráďo, počkej, ono to je horší. To je takový kokot. Rádi, co si myslíš o tom, že je 16% inflace? Však ve Frýdlantě asi 6 supermarketů doslova, tam není, ani tam nebude voda? Ne. Babička má hlavně studnu, že jo? Hail to the king, baby. Hail to the king, baby. Pozluchy. Já nemám jí zavolat. Vytáhne tu kytaru za chvíli. Hail podle mě king, čtvrt na jednu, babka bude furt zhůru. Starý lidi moc nespí. Takže bej tebou, tak jí brnknu. To je takový píču smrta, jako je takový, bej tebou, tak brnkej u babce prostě, to je takový čurák. A dál? To ještě furt není konec, to furt není... To je hrozný. To je hrozný žerák, jo, že to je hrozný. Ta nejhorší část furt přijde. No a vždycky bude song za chvíli. No, no, už je to tady, už je to tady, a je to tady. Já jsem na to zapomněl! No, už je to tady. Já na to zapomněl! Už je to tady. Já vás mutnu a pustím jenom tohle. Jo. Melicharovi umře babička. Prej Beerman spíše Bejtman. Proč o tom, že mi umře babička? Padadadam. Radované jebeti. Co to kurv? Radované jebeti. Boj to... Na žízeň. Nepoznávám.
Můžeš mi říct, co to kurva bylo? Ano, to... Můžeš mi říct, co jsi tam kurva dělal? Jak to mám kurva vědět? Já si to nepamatuju. Ani hovno. Takže ty pivomen se loučí. Takže ty nevíš, proč se potom chtělo mluvou celou tu dobu. Já to nevím. Já nevím, co to ty... jsem nebyl já, to byl pivmen. To byl pivmen. It wasn't me. Jak jsem toho mohl tušit? Kdy to není morální v žádným aspektu. To je v píči tohle. Sorry, ty vole. Sedí konečně a mluvím. Pardon, tohle já musím stýknout, tohle to jako... To je roucho hamby. Já nemůžu říct. Já to vidím poprvý, tady to... Co to já prostě neznám, kámo. Pust zbytek, dělej pusto. Počkej, už to je teprve začátek, rádio. Určitě to nepokračuje. Vojto, já jsem nesouhlasil s tímhle tím. Já nevím, co dělá, tohle nebylo ve scénáři. A tohle je pivomen. Já jsem musel vstát v 9, abych tady jel 6 hodin, pak makal 4 hodiny na pozvánce, abych poslouchal, že moje babička chcípne. Normálně jsi úplně unhinged, vrať se zpátky k tomu Fialovi. A ke covidu se vrať. Ke covidu? Ty vole, vzhledem k tomu, že mě nic nebylo, tak jo. Ale to si myslí pivomen. Počka, chceš říct, že pravý lék na covid. Všechny babči na Friedlandsku jsou stejné a koukají dnes na stream. Melichare. Melichare je tady. Padadadám, nejmoudřejší člověk. Padadadam, lék na covid je pivu. Kámo, já jsem to jsem v životě já neviděl. Za co? Za fake news, za disinformace. Padadam pam. High five, Vojto, ale ne jako v té hře. Jo, dobré. High five s pivomen. High five, vole! Já jsem si s tím nedal! Já jsem si s tím nedal! Ty si souhlasil, že covid byl hoax a že moje babička chcípne, s kým to souhlasil, řada! Ty si s kým souhlasil! Ty se mrdej, jsi úplně stejný smrdek, on! Já jsem chtěl, aby odešel! Já jsi jenom toho špatného! Jsem jenom chtěl, aby odešel. Já jsem jenom nechtěl dostat ban. Ty to vidíš poprvé po dvou letech? Já jsem toho životě neviděl, ty vole. To je já vůbec tady ty věci nevím. On to vidí poprvé teď. Takže ty nevíš, že si zpíváš, že moje babička chcípne? No jako už si to fakt nepomůžu. No ale teď tam pak ještě naběh a pak to ještě rapoval, ale já to nemůžu najít. A kde to je, jak to rap? To byl další song přesně. No on pak ještě tam naběh a ještě to rapoval, ale já to nemůžu najít. Nem znamená věčné štěstí. A se mnou ne? A dám si to. Je to tak. Tady se... taky high five. Nedal. No proš mých. Ty jsi minut. Přešel na zpěv z Outu. Co jsem chtěl říct, rádio je, že až bude Čongr zítra ožralý, tak... Počkej, Radované, se mnou taky. Se mnou taky musíš. Někomu umírá babička. Rádio, jak... Ty ono, padá vám, pap. Ty vole, já mám dost. No, takže tak, no. No, to jsi byl ty před dvěma lety. Jak se cítíš teďko, rádio? Dvakrát moje babička uměla umřít ve Friedlandsku. Upřímnou soustrast. Počkej, můžela nebo ne? Já
dva roky, ty vole, prostě dva roky a nic se nezměnilo, vůbec nic. On už myslí na to svýho dědu, prostě, on už to má, jako, on už to má za sebou, Rado už to akceptoval. Já se ti omlouvuju, malý kare. To já jsem fakt netušil takovýhle věci, ty vole, takovýhle zvěrstva. To, já to vidím poprvý, ty vole.